Čau lidi, je tu druhý díl Minecraftu a jdeme na to. Skončili jsme nějaký ty jamy a dostal jsem komentář. Dostal jsem komentář, že v tom biomu jsou emeraldy. Které jsou k ničemu. Máme moc. Sakra, já to chodí samo. Všechno otěžíme, že to spotěžet. Proč? Třeba jsem Kraškujeme si steky a pár torčí. No, kdo se zeptal, kde bude blend? Tak, tam jsem dělal takovou krásnou plátku. Uhlí tady necháme. A tady jsou schody. Tady je tmá, že já nevidím. Tady. Budeme mít asi dřeva. Ze dřeva. Kromšně, jak se na stopu. Takže já jsem dotěžil, trochu víc jsem toho natěžil. Ještě tam mám na rozkroštění 34. Vypotřeboval jsem asi 3 sekerky a to. Jo, 3 a něco.
No, tři sekerky. A jednu jsem doničil do té doby do kvetita, takže proto mám to tolik. Jsem nepřestal těžit. Jsem těžil tamhle ty stromy. A pak ještě tam tím směrem. Takže vezmím si tohle. Čudík, co by z toho bylo? Vás taky byly. Takže tak rosu, to moc není. Tak to. A ještě si vykrátím sekarku. Kamená sekra. Tak jdeme stavět. Jak už to bude končit? Farming Simulator 2016, takže ten taky dneska natočím. Ups. Doprčujíc. Tak. Jak to tady uděláme? Tady to uděláme takhle celý. Zastavíme.
Uděláme si teď takový chod. Nebudu hrát za kamerou písek se ženou. Jo. Takhle. Taková opičí nora, jako měl gamer s Jirkou. Ty dveře. Takhle. Třešelný router. Ještě zbyde. Ještě zbyde. Tamhle kráva, pro kterou teď půjdu. Takže zdarec lidí a ještě vám to ukážu, jak to dokončím. Tak a je to. Takže zdar lidi, uvidíme se u dalšího videa z Minecraftu a čau.